Oh yeah. Čauky, mělky, honky, tonky. Kde má se dělá režim? A jsem tady ohledně hry Cosmic Awesome Adventure a teď to je... druhá epizoda. Takže tady to je druhá epizoda, no to... A já jsem chtěl první. Se vrátím za chvíli. Jsou první epizodu tady. Můžu to vypnout a zapnout, takže tady až budu v první epizodě, v první epizodě teďko hrát nebudu. Tak. Super hrem. Takže lidi, z vás tady teda lidi a Ražem. Já Ražem a jsem tady teda ohledně hry Cosmic Awesome Adventure. A budu teda tady tu hru hrát. Tady je hru Cosmic Awesome Adventure. A docela dost na to teda těším. No, tak to bude parádní. Takže prostě já tady budu zase hrát hru Cosmic Awesome Adventure. Protože mě to baví tady to procházení tady této hry skrz. Tak mě to baví teda moc. A je to parádně, je to skvělý, je to úžasně dokonalý. Protože mě to baví moc, takže pro dohry, tady dáme Begging Game. Begging game. Takže tady to bude pohodička. A na své taštičky sbírám. A tady jsou hvězdičky. Hvězdička. No, já hodně seberu. Ale to bude hloupec. Zabil jsem dva hloupce najednou. Jsem dobrý. Jsem nejlepší. Ale... Co se čeká dál, já nevím. No. Tak to je lopes, jo, Kosmík hodně dostal zásah. Bude hlopsa. Tak to je škoda. Nevadí, zdraví Kosmíkovi zase brzo doplním něčím nějak, tady ho tady zdraví. Takže tady můžete Kosmíkovi zdraví doplnit. Takže poradit. A mě vyskočí pro to jinak. Ne, Kosmík dostal zase zásah. Nevadí. Ale, zdraví Kosmík zase musí si brát půjčko zdraví. Poníčko zdraví. Poníčko zdraví. Mám rád chlad. Chlad jeden. Jo, barány, ledový barány.
No ale co to je, jdem tady dělat, to je, potřebuji už kosmiky doplnit to zdraví, ne? No, potřebuji kosmiky doplnit zdraví, jako. To je moje jabko v bedně, to je, no, to je úžasný. Tak, ještě tady nepřítel. A jdeme skák a dopsahy se do brandy se. Jdeme skák, jdeme skák, jdeme skák. A bombu tadyčka kosmík. Takže tady použiju na tady ten sloup. A on si ten sloup tady postupně propadá až dolů. Tady má kosmík zdraví, jasně, tady má kosmík zdraví. Tady má tady kosmík zdraví. Další zdraví je tady, no pane, no. Další zdraví, další várka zdraví, hezky. Hezky, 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 hezky. Je to teda fakt luxusní, skvělý a úžasný, už jsem tady v dalším kole. Už jsem tady v dalším kole. Takže to je teda vynikající. Další kole tady. Kosmík, kosmíky. Hrušky zbírají kosmíky. A co nějaký hnědý hrušky? Hrušky mají být zelený a tady to vypadá spíš jako asi jako nějaký hruško brambor. Tak nějak trošku. Možná trochu jako hruško brambor, mi tak přijde. Ty hrušky. To je možný, to je dost možný. A to je zase ten nějaký šestkový ten. Přišel z buchy odkaď ten. Tak. Jdem se brát zemí. Jdem se brát zemí. No. No. Jezdičky. Jezdičky. Je. Tak, musím všechno rozlíčit. Tak jsem nic všechno je teda, takže pojďte. Sud. Je to sud? Je to sud? Sud. Sud. Zbírá se tkyčky. Kosmík byl hřezkyčky, probuhán. Dobrý zatím kosmík, že? Zatím že? Tak v pohodě, že? Jo, to je spadl, to je jak jsou to obsy. Tak tady spadl, tady zase kvůličky. Takže pohledněk. Ale to jsou pěkný tady nějaký ty rostlinky tady v tom toku, a tady jaký kosmík. Tak tady jsou ty rostlinky, to je fakt pěkný. Rostliny. Jak lidi, já jsem teda přestal kouřit. To je takový můj současný stav. Přestal jsem kouřit. A je to fakt fajn, přestal jsem kouřit. Ano, je to skvělé. Protože jsem přestal kouřit, tak je to hodně fajn. Za pomocí léku Defumoxa. A už nejsem závislý na tabáku. Takže je to fakt skvělé. Jsem rád, že jsem mi podal teda
přestat kouřit prostě a chci nějakou cigaretu. A je to hrozně fajn. Protože už nepotřebuji kouřit, tak to nějakou cigaretu, tak je to fajn, tak je to fajn, tak je to fajn. A je to prostě skvělý. Bomby, yeah, bomby. Bomby, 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 bomby. Bombay, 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 Bombay. Potřebuji tam jet. A já to jsou řeckyčky, nebo ne? A řeckyčky. Ne, jako jsme se zásah. A už je v pohle. Tak co? To je Lopez. Lopez. Bonáci hloupes, to není tak, bonáci hloupes. Ale dobrý, to je teda exit. No, tak pohodička. Takže další kolo je tady. Další kolo je tady. Tak pohodně. A jdeme na to, tady zase mi tady na věc. To smíš být asklej. Tak pojde, pojde, pojde. Mandl, mandl, mandl. Mandl, mandl, mandl. Mandl, mandl, mandl. Mandl, mandl, mandl. Já to dělám. A jako smíku další kola teďka. Ano, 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 úžasná cirulka exit. Bombastička, úžasná cirulka exit. A tak chce tady pokračit dál. Já jungle, je tady, jungle. Nice. Jungle jedna. Je zdaný. Tak co je tady příšej? Nejmejší udělat příšej. Hlavně tady bomby, oni zlazu do země. Jej, jak si to kosmika jak zranil, on se spojí začal jak líst. Zranil se, on jako po ní vyskakoval nahoru. Jak to příšej vyjížděl a zranil se kosmík, no. Kosmík se zranil. Jungle je úžasná. Já si myslím, že tady to nemusí být ani tak jako džungle, že to je spíš jako, že to je spíš les. Možná, že to je spíš les, no nějaký les asi spíš. Je to spíš les, no. Nějaký. Jsem řízek. Jsem řízek. Jsem řízek. Řízek jeden. Řízek, řízek jeden. Jsem řízek, jsem řízek, jsem barec, jsem řízek. Jsem řízek, jsem řízek. Jsem do řízek, ne, nejsem do řízek. No, jestli já jsem do řízek, tak ne. Kosmík je řízek. To by byly vesmírný řízky. To by byly vesmírný řízky. Řízky z Mildemíště, no. A to je zatím můj kanál, to je pro vás tý. Můj kanál mě je rade. A se tady snažím tady dovedu nějakou zdánou závěru. Já bych jako strašně rád. Jako u... jo, prostě to, co cítím. Mám strašně rád na pení. Na pení úplně nejvíc na pení. Na pení. To ale co se tím má na pení. A jak. Tak jak. Všechny možný modely, všechno možný. Třeba i dali Snickers. Lila. To úplně nečinu, když si dám nějaký věci, chci mi dělat účinky prostě. Tak to jdu. Úplně radši prostě cokoliv. Co má nebeskýho, něco nebeskýho. Kytky, duhů a tak. Okenů, okrát lít.
Všechno možný, všechno možný. Všechno možný, no. Takže, co to je, fakt spadá. Já, bublinky, okna tlíc. Kosmíko, zdraví, okna tlíc, kosmíko, zdraví, okna tlíc. Kosmík, tak po sebe zdraví. Okna tlíc, okna tlíc, okna tlíc. Ale hloupé se zabít. Hloupé se zničení. Zároveň tady. Pokračujeme, tady je pták modrý. Modrý pták. Ale za jokáty. Já pan. Ne, tady se mi dobře, dobře, ano. Je pokračená ještě. A to může sám. No. Je to právě začátek, ono tady na poměry. Na poměry jedné. 2800 jsem získal za zničení na poměry. Na konto kosmíka. Tak to je těžko to nážení pora. A tady rozničí to koho? Pan okozničen. Pan okozničen, pan okozničen, pan okozničen, pan okozničen, pan okozničen. Je to co nějaký vybílení už od těch příšer. Jsem tady těm příšerem, co tady dal něco proza. Příšer jedný dostane frak. Osmý ke zání. To je důležité vědět. On je zání a má sobě červené tečky. A to je takové kosmíkové zbraní. Jej, je tady nějaký ty. Hranci. Duchu, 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 duchu. Duch, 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 duch. Duch, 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 duch. O, jsem si ptáka, to, no, tak to je dobré. Pták zničen. Jdeme tady na ještě pokračená. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Oj. Oj, oj, oj. Nejistě ty pěkně temný les, co to je za pěkně temný les, les, les. Pěkně, pěkně, pěkně temný les. Takový nějaký temný s bleskami, zase to jsou blesky, bouře. Prší do toho, jak to blízká, to jsou pískajce. Nebo blízkajce, nebo pískajce, bouřky prostě. Brutální bouřky, brutální bouřky, brutální bouřky, jo. Jeden pokračená zase, no. A to je fufu, to sundám. Sundám se fufu, no, je. O, ten musí skákat, no, to je duch. To je další duch zase nějaký. A už tady prisejvu ty tady, nějak tak nějak. Tak se to porozejí, to si tady to projí tady tak. Tady dáme fufu je bombej. Bomby v prostoru, tak já jsem si ptáka. Jo, a to už může jít další okola. Pojď ne, pojď ne, tady, tady. Ten, tady je duch. Ano. Dobrý. Tady další duch, a já už jdu do dalšího okola. Už jdu tady do dalšího kontra. Takže to bude teda pohodička. To bude teda pora. Pora jazz, pora jazz. Ja, další kolo. Bon stage. No, jdeme tady zase pokračovat dál. Jdeme tady zase pokračovat dál, jdeme tady zase pokračovat dál, jdeme tady zase pokračovat dál, No. Tak jdeme pokračovat. Já,
Musím tady zjistit bonsai kolo. Úžasné bonsai kolo. Úžasné bonsai kolo. Je to skvělé. Je to deska, je to deska, je to deska. Nejít. Takže polis. Já jsem se bál dneska začátku tady nějaké ty hvězdičky. A bude diamanty, Bude diamanty nějaké drahokrajy modré. To jsou jako nějaké ty modré krystaly. Nebo co to je začal? Je to teda úžasný a skvělý drahokrajy. Ty jsou další nějaké ty krystaly. Takže poradec. No. Já jdem zase na věce. Tak, hezky. No, tady. A, sečkojit. Sirečkojit. Sir Edgecoid. No. Jsem tady pokračoval ještě. A to je Sir Edgecoid. Zabít. Sečkuje. No už nemůžu hůra. Jako jsme přijel souzdavíte, tak to je to raději. A tady nějaké to zdraví pozbíráte. A zvě tady. Tak jako jsme jich zdraví, takže polnička. Už tady nejde vyskočit, ale zase na zpátek nějak. No, to musím ale se tam nějak dostat. Musím jít na zpátek ještě na zpátek. Bomby, teď říká kosmík bomby. Teď má kosmík si půjčka zdraví a bude mít 4. Takže to bude paráčka. No. Já jdu tady ničit sečku. Tak jsem ho nezničil sečku. Jo a tady to. Teď jde o to, že jo, to je už to požadované místo. Jsem se chtěl jít, no. Tak. No. Tak chcem ničit příšek. No. Jo, dobrý. Tak, dobrý, ten nám věc. Bombi. Nice. No vidíte, takže mi to vypadlo. Vypadlo mi to teda tak, že tady to budu muset hrát ještě znovu. Vypadlo to, protože jsem musel nastavovat, aby to bylo přes celou obrazovku jak. Aby to bylo přes celou obrazovku a to se mi nepovedlo. Dal jsem Alt Enter a nějak jsem to vypnul. A dám tady teda tady to hraní znovu. Takže jdeme zase od začátku. Jdeme na věc. Tak, musím tady na to jít znovu. Musím se dostat zase do toho kola znovu. A celý to zase prostě udělat znovu. Takže tu mi nic jiného nezbyl. No, je to škoda. Za chvilku půjdu ven,
Teda chtěl bych jít ven a chtěl se podniknout, s mojí maminkou půjdu bruslit. Takže půjdem bruslit, tak to bude pane. Takže půjdem bruslit. Na kluziště. Je sobány a blíčko. Je zdravý. Zavětaj. A ty tady. A ty jsou zase nějaký věci. Takže půjdem na to. Grant. Jo. Hele, panuko. Jestli by tady tyhle ty jako plošinky, že to jsou jako nějaké ty jako plošinko palmy. A že to je jako tak jako hezky udělané, že to jsou jako nějaké kouzelné magické stromy nebo vesmíry. A že to jsou stromy, kde, na kterých nerostou kokosy, ale ne plošinky. No. Že to jsou jako plošinkové stromy. No. Plošinkové stromy. A cito jsem získal. Takže. Pona, tady. Jo, jsou hrušky. A tady. Tak. No. Já nevím, co je to. Tuk. No. Jdeme sbírat hvězdičky tady. A jak já tady to koušu, tak jako proběhnu. Tady to už nebojí nějak. Tady. Pořád řešit. Nějaký jahody, ne, ovoce. A jako. Takže to nebají, no. No možná, že jako bají, ale. Potřebuji to na ten náboj, nějaký ten ráz, jako určitě. Náboj, ráz, trošku nálady taky. By to mělo šťávu a grády. To hraní. Já mám vlastně šťávy teda víc než dost, tady. Ze skóry, no. Ale. Jo, to no, tak. Dobrý, ne? Tak, panu kouka. A tady, šest skvět, tak jsem ho sundal, dva přátelé najednou jsem sundal. Jo, to je klíče, jsem ji rozmatlal, šlap. A klíče byl rozmatlán. Už je bubáčko. Tady je to vidět, tak jak tady je bubá. Má to nějak klíče. Jo, jdeme tady. Nevidec. Tak tady jdeme. Nevidec. Jsou hlopsy a hlopes je tady. Já si musím dát hlopsa, ne? Jo, taštičky. Tak, já jsem vyšel. Hlopsa, úspěšně. Takže pohne. A teď. Musím sbírat skvičky. Jo, šestkvit pana. Jo, kosmíko. Rošlapal, šestkvit. Šestkvit nemá šanci. Na skvičky sbírat. Tak, tady je sud. A hvězdička tam byla ještě, je tam byla ještě hvězdička, jak bomby, navíc hvězdička, no tak zjedu, ne?
No tak může pak trošku jakože kosmík jako nějaké vlák v budoucnosti mimozemské z nějakých mimozemských materiálů za pomocí artefaktu vytvořený, který útočí bombama a musí mít co nejvyšší vyznamenání. A musí mít co nejvyšší vyznamenání, aby se totálně zovocovalo. Musí mít prostě tu marč na maximum, aby se zovocovalo tady dobrým ovocem. Já jsem si tak jako teď myslel, že on jako, že to nejsou jako ty bomby, ale že to je jako moštovat, že to má jako moštovat, že on moštuje tam tu šťávu právě. Dobrý, takže jdeme na věc. Zase jdeme si pokračovat ve hře Cosmic Cosmo Adventure. A co je teda hvězdička? Co je teda hvězdička? Co je teda hvězdička? A vyskáka tady po stěně nahoru. A hraju teda za kosmíka, zase hraju kosmíka. Kosmík, mik, mik, mik. Kosmík jeden. Kosmík jeden. Já jdeme tady na věc. No. Čuk, bude tam plný. Pěkný, pojemný. A takhle. Když to je takhle stále. No jasně, přes prout já ho zase buchvíkám. Já jdeme tady. No je to zase. Kosmík se bral jablíčko. Kosmík se bral jablíčko, to je skutečná hloupce. Kosmík skočil na hloupce. Hloupec E. E. Hloupec E. Umřel. Prostě E. E. Tak exit. Teď dáme. Tak další kolo tady bude zase. No. Takže máme zase pokřená. Metry. Ne to. Zlé jablíčka jsou ty. Zlé jablíčka. Co to je, že jo? Co ti lítaj? Už je možné to nějak nastav. A tak? No. Tady to bude ko? Tři. Takže tady je kolo tři, kolo kominský tři. Jak jdeme tady, už tady to proběhne až nakonec. Jestli tady teďka nechci vůbec nějak tady procházet tak. Nebo zbírat ovoce. Ale už tady nakonec. Hlavně. Tak strašně je to zdraví. Tak se brání, že to je jako pas, že tam fufu. Tak jako střílí. Jo, střílí, no fufu a střílí. Fufu kung fu. Fufu. On říká fufu, že to mám rozmyšlenou nějakýmu na té pátě. Fufu mu říkám. Protože on je nějaký ufusaj. On má jako tu fusečku přirostou na hlavě. Právě jako fušák. To je nějaký projekty, no, nevím, že se to kosmík dohlaň, nevím. Tak, musím tady sebe zdraví někde nějaké, aby ho kosmíkovi doplnil. Fufu, jsem udělal progres. Fufu, dostal co pro to, tady má kosmík, teda to zdraví. No, kosmík má teda plno zdraví. Tak to je polovička nejvyššího stupně. A jdeme tady. Jabka jsou tady. Jo, jdem řešit jabka. Teda řešit jabka, kosmík se byla jabka. Takže to je pohoda. Jo, a tady, tady jsou bomby. Na plošinkách jsou tady bomby. Takže tady to kosmík. Teda proběhá dál.
Jaký triky by to chtěl, ne? Zase jaký triky? Úplně jaký nejvíc naložený triky? A teďka tady zabít hloupce. Hloupec umřel. A je mrtv. Další hloupec. No, pták, píp. Tak je po ptáku už. Už je to po ptáku. Hloupec další. Tak banány seberem. Neseberem banány. Nejdu seberem banány. A já chci seberem banány. A už já. Takže jsem to sebral banány. Matrix. Jsem kosmík. Tady jsem jako kosmík. Já když byl kosmík, tak to by bylo zajímavé. Když jsem kosmík, tak to bych si dopřál těch chovostných barviček na pl. To teda jako úplně nejvíc. A pan oko. Jo, to musím si přeskočit nějak takhle. Tak. Tak to ten, že ten štěl děláte, se jak já teď to sloupám, no, bude přeskáká sloupy. Fufu další, no, ještě bombu máme tady fufoj. Jestli je teď pták ještě ke všemu. A zase je to nějaký roboduch. Roboduch, no, Gostin dešel, no, roboduch. Robotu už musí jako slobot, polevat. Polevuj. Duchové tady chodí sami duchové. A jdem tady další kolo. Další kolo bude už čtený. Jdeme navět. A teď v tom posunku tady mám sbírat nějaké ty části, jabka nějaký. Já budu slevat tady. Já jsem teďka zdají, že tady. Tak jsem to byl další zdojí, kolem. Tady potřeba sbírat ovoce. A raketa, pojďme raketou. Vyskočíme na špičku, kosmík se na ty špice odáří. A skáče. A teď jsem jako... Z letu za rakety se skočil. A tady pokračujeme na ještě. No, a tady exit. To je konec tady toho bonusa okla. Jezdičky. To je kytička. Kytka jedna. Kopřeva vesmíra, no. Vesmíra je kopře. Je jsou nějaké modré srdce kameny. Modré kameny. Jo, počkat, já jsem skončil snad. Nebo toto kolo jsem chtěl nějak procházet. Nebo až nějaké co další. Ale že mi ten kosmík tam právě nějak umřel, nebo
že jsem mi to vypl, tak jsem to tady nahrál, tady to je to video, tady jsem to nahrál nějak znova. Ne, to je ten syričkovit. Syričkovit jeden. Syričkovit jeden. Ne, on se píchou o šipku kosmíka, to je zas fufu. Fufu, ukáž kung fu. Abys viděl fufu. No, ale ten kosmík ještě musí píchnout o šipku, ale tak... Anyway. Naši zdraví. Tak. A... Zase jsem musel zranit. Tak kosmíku, jak to děláš? Ty mě posloucháš nějaké emoce, ty se berou. To pořád chce zabít. Asi chce zabít, chce umřít. Asi máš nějaký nebraný špatný životní směr, kosmíku. Musím ti ukázat pravou cestu světa. Já dám pravou cestu světa. Totálno. Cestu světla, no máš. Jedu. Tady jsou zase ty kryté, kryté kosmické. Kosmíkový kry. No tak, on to prostě kosmík sbírá tady ty kry. No. No. Změr. A on mu to prospěl můj kry. No. Já mi tady teď pro hamburger. Hamburger. Jdeme. Pro hamburger. Tak hamburger. Hamburger. Money. Money. A co je hamburger? Je, kosmík zase píchnul. Kosmík zase píchnul. On se píchnul vesmír na kopřivu. Kosmíka píchla vesmír na kopřivu. Vesmír na kopřivu. Ublížila kosmíka. No. Já musím tady k tomu přátelům taky dosadit veškeré mači, kterou znám tady k těm z kosmíka, k všechny možné druhy tady infikace. Nějaký Starbursty, Soul, nějaký podráždění Inferna, různý nějaký nevrlosti. Na kofeinu jít za krávo, no. Jo, na pivo a co víme ti. Únava, že o tom nemluvě, únavy. Únava další věc, prostě zase nějaká ta, taky taková záležitost. Únava, jo. Jo, pak ještě to, že mi nefungují účinky, nebo jo, že naopak jako něco třeba nějak jako necítím, no. Třeba, že to jako mravkolev, no, nějaký. Mravkolev, to jsou nějaký ty brabenci, nějaký ty jako písliční mramorový necitlivosti. Takže tam ta zranička té necitlivosti jako, nebo je sobská nějakou, jak je to. Tak je tak jako zasažený, jo. A teď musím mít teď pro zemí. Dej mi pro zdraví. Kosmík potřebuje zdraví, už ho má tady. Kosmík má zdraví. Sečkujit má jedno oko. Jo, to by byl ten pes s jedním okem, ten hlavopes. Tak to by byla taky zajímavá kombinace. Tak jdeme dál. Kosmík má plno zdraví. Mám teda pro kosmíka ten hamburger, už jsem mu dal. Kosmík ten hamburger už má. A tady jsou nějaké tady ty čočky hráte. Cíla hrát ta čočka, no. Čočka jedna. Yeah, Jackie Chan, I speak, and I take kosmík dostali zástrach od šestku jedna. A tady bude kvíča, odpálím. Kvíča udělala, bum. A odskáka, buchy kam. Protože oni se přátelé, jako když kosmík měl zásah tou bombou a sundá je tak, tak oni jako pozasou tu bombu jak, takhle odskáču, ale tady, samozřejmě. Jsem nesundal toho, jak jsem říkal tomu, mudrc. Taky mudrc, že to je ten šutr mudrc. A že je ten mudrc, tady ten šutr tady. Prostě to je jako, moje hlava není jako kamená. A když si k ní kosmík přiblíží, tak se takže jako spadne, A když jsem dal bombu, tak ta bomba teď toho nepřijde odpálí, no. To je fakt, no. Ale tady to jsou taky příště, no.
Zajímavé, jo. Je to nějaká ta čočka čekyčela čočka. Je zase nějaký antiperlisti, tady zjevolce, nějaký ty probrikány, žlutou, růžou antiperly, a to je jako barva TSC. A to je nebezpečné, že jo, jako. No, tím dokáže kosmík taky pěkně utrpět, když dostane taky pár zásahů, tak je pojem. A on ti nepřijáte, přijávají úplně legendární příručky a nápoje tady udělat těch antiperlých jak střílej. A kosmík antiperle střílet nemůže. Kdyby měl ty hvězdičky, kdyby střílel ty antiperle, tak to bude dobře. Že on kosmík používá jenom bomby. Kosmík používá jenom bomby. No. Tak, nebo to je pokud se na... Přišli si opřát příručky o střáhle. Tak jdeme tady na věc. Namať. Ale tak přiradím si, jak těm nepřátelům z kosmíka. Nějakých těch damagí úplně hromady prostě. Ke každému něco, ke každému je víc cí damagí. A co to pořádně komplikuje, nějaký úplně příchozní stav. Brutální. A je tupé, jede naplno, když se zabiju, tak ať vyjde obrátce mi úplně maximum prostě. Musím mu najít si víc než vážní korce, jedině, přátelé. A zabítajte ty šestkoji nějaký. Tak to je to přirozený. Jede se další šestkoji. Vždycky kouká z jedný stejný na druhou a on když všechno kouká, jako z jedný stejný na druhou stranu jako čenicha, jako čucha, čmuchy a právě že pak se jako rozjede. On jako buď to čucha, nebo že to jako nějak jako hopsa, že hopsa nebo že jako nějaký nějaký svůj speciální pohyb šestkojdů. Prostě tíká nějak nebo co to je, pak se válí zase na stranu. Když šestkojdů. Modrý právě. Modrý šestkojdů. Modrý šestkojdů. Nebo tady se píš nějakou nepřítelé. Hej, šestkojdů, já si podám. Hej, všechno je jasně podá. A mě nezabít ty všechno je teďko, nezabít. Jsme nějaký nezničitelný teďko. Ach, to automaticky vyřeší, jak se dostanu mimo hraní poha, jak jsou hned mrtví, už je u nich pokoj, prostě a čus. Roz všechno je dost. Měl zaskleníky všechno je, no. Tak tady ten byl úplně mocný, jak umřel prostě, to bylo brutální ten můj. Všechno je všude úplně... Rostaň na kusy. Švestkvěd dostal moc soznější zásah, než vodci ho má nějakou střepinou pastí. Jdeme tady teď pro zdraví. Tady je zdraví. Jo, pan tady ty bunáky, no. Bunáky jedny. No. A... Buráky, ne buráky, že odpál buráky, ale buráky, že jdu odpál, co jsem odpál, buráky. Buráky, no bodej, buráky. Burák. Tady to je nějaký jiskry mě to nějak vlastně nezajímají. A nemáme ničí tady ty švédskoviny ničí to. Je, kosmík dostal zase zase, tak já to zabiju nápojem. Nápoje tady sundám, to ne, je taky nepřítel nápoje, protože druhý kosmíka kecala. Nápoje napadá strašně keca. Napojené.
Teď se západu, co jsem řešil. Bombou. Protože na nápovědu nejde skočit, ale vyřešit jedině bombou. Když na ní kosmík skáče, tak se nic nestane, tak je akorát přeskakuje. Nápovědu kosmík, tak je. S tím nejde nějaký nic dělat, to jsou ty čertě, no. Čertici. Krásný diamant, se bral kosmík. A ty jdem, co to jdem dělat? Jo. To tady jdem dělat, já. To tady jdem dělat, já. Jde pokračovat zase, to jsou nějaká ta smítka. A už jsem myslel tak, co budu skládat. Bude to o těch jako nějakých těch hvězdičkách mimotajících se, nějakých těch mouchohvězdičkách. Nebo co to je, nějaký moucho světilka? Ne moucho, ale pak já jsem zjistil, že já spěl. A jak jsem na to neměl chuť, tak na mě přitom jako, tak za mě přitom jako lícali tak nějaký ty broučci nebo co byl. Nějaký jako ty mihotavý nějaký čmelíci. A já jsem měl chuť na pivo, no ale a mě v tom bránilo to je to. Já jsem koukal, jako jsem to nějak se to snažil zjistit, co to je zač. A to byl takový nějaký stav tý brány. Takže to bylo vlastně jako, no vato, no, jako, buječi, jo. Ale to jsem na to koukal, to bylo zajímavý. Jo, tady se robot nejde zničit skákáním, taky jo, nejde zničit skákáním, ale pojede, ale je tady, jak robot udělá, bum. Odskákal si to robot, odskákal bůh ví kam. Tak to jenom ty samé. No, taky si přiřadím svůj svět. Svůj svět tady tomu světu kosmíka. Svůj svět. A jenom zničit se ten bonánek. No, už je po bonánku. Jak jim říkám, teď na těm průsvětným preátory. Ten preátor se zobrazí nějak, jak na něj kosmík jako šťouhne, jak se zobrazí. A pak zase zmizí, ono musí dostatečně nakřapat, aby ten preátor zůstal zviditelněný. A pak už ho sundá jenom na zásah, ale je to prostě. Tak jako kosmík, tak to nepřítel, tak prostě se ho sundá. Potom už. Jsou to byly nějaké ty lejzy tapové. To je zděj vozíky lejzové. S elektrickým proudem, ty jako nahoru. A tyto ty vozíky. To je jako to, že jezděj v... No prostě jako nářiště bomb. A když nářiště bomb pod spálem caj, že to je jedna bomba vedle druhé, jako v lajně. A když tam dám jednu bombu a odpálím to, tak kosmík hnedka sebe další bombu. A teď ty bomby, jak to mezi ty vozíky, tak když je odpálím, tak ty vozíky vybouchnou spoustu bombami. A ty bomby vybouchnou všechny, pokud tam není mezera, že se plamen té bomby, které další nedostane, tak se to přeruší, no ale... No, mají prostě ty bomby. Takže to, že... Vybuchlo, když tam dám jednu bombu, tak to odpálím všechny, když s tím vozíka. Takže to je jako s těma bombama taky, no... No, jako kosmík dostane zásah, jako když ho zraní jedna bomba, tak to přijde o jeden bod zdraví. A než může přicházet o další bod zdraví, jak bliká, že... Ten další zásah může dostat, až přestane blikat. A dokud bliká, tak nemůže dostat prostě zásah. A oni ty bomby všechny, to aspoň vždycky jako
nebo tam aspoň no, povybuchují než do Brika, že jo, taky mu nemůžou nic udělat, když tak přijde jen bod zdraví, jo. Takže mu nemůžou nic udělat, no. A no tady prozraný diamant. Obsahy se brandy, stále prátu, to je prátu, to je prátu, jak se zobrazuje na chvilku, jo, teď už se zobrazuje a pak už strčíme generál. Musím ho prostě zvítanit těma zásama. Pak už mu dám jenom jednu ránu. Odrazím ho. Já to. Jo, jdeme skákat na vozíku ještě. Skákat na vozíku, no jako. A jezdí si tam plně, že jo, ten, tak tady mám smí skákat, na jezdí si tam plně. No, jsou operátory, jo, tady. Tak to je. Blud. Blud, blud. Černá bomba, ne, černá bomba, černá, černá, to je teplot. Teplotesní vozíček je červený, nebo tady ten teplot je červený, bomby jsou červené, když kosmík odpálí. Takže půjdem. Je, tady kosmík navzdává ještě délku. Nebo když vydáme v hraní hry Cosmic Osmo Adventure se mnou sraždém lidi. Tak. Tak to jen tady projet. Takže Cosmic tady projel. Bez problémů. Tak, to je jedno zdraví. Tady je druhé zdraví. Čerti pukají o kosmíka. Oni ty čerti o kosmíka vždycky puknou. No. Tak. Tuk, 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 tuk. Tak, ty kosmíčka zdají ještě. Jezička ještě zdají. A ty můžeme jít už pryč tady teď. Tak zdravějte další pro kosmíka. Tak, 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 Krydny, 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 krydny. Oh yeah. Hikry, hikry, hikry. Hikry, hikry, hikry. Hikry, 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 hikry. Hikry, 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 hikry. Hikry, hikry, hikry. Jsou tady celé máci. A jde se na věc. A jsem si za Big Shock. Monster March, ale říkám mu Big Shock. Big Shock, milou, Big Shock, milou. Big Shock, milou. Jimmy, nevíc. Kosmík se vykadí před chorem, kosmík se vykadí před chorem, když budete chtít, když nebudete chtít. Kosmík klade bomby, takže nevím, že se vykadí před chorem. Ale určitě velice rád položí bomby. A nemůžu to jako minomicí. Nemůžu to jako no, minomicík. No, bombomicík. Já kosmík je plošinka bomberman, no, plošinkový bomberman. Ano, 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 kosmík je plošinkový bomberman, prosím, pěkně. Takže pohodička, bomberman, je. Je přece zahrá známá, jak tam ten pandák, ten, nějaký ten kosmonaut jako v budišti klade bomby a tam je s těma balonkama.
s nějakýma dalšíma druhama nepřátel. Může si zvětšovat proměnek těch bomb, to klade do kříže, musí se tím svým bombom i vyhýbat. To je bomber, ne? Proto říkám taky, on nebo na blástce, to je taky taky bomber na blástce. Jeden z těch prvních nějakých těch počinů, těch VRů, na nějaké ty konzole, co se připojili k televizi. A Bomberman, pak Atomic Bomberman, to už má kvalitnější grafiku. A tak zahal bych si Bomberman mohl asi. Ale že mám jako kosmík, že ten je tak nějak jako Bomberman jako pošňovka. Ale tak on zase kosmík jako nemá jako tomu plamení, co má jako možnost plamenů přes celou obrazovku. Uvím třeba tak třeba v Gonex, to jsou ty hry, které dělají prostě to prostě kouzla přes tu obrazovku. A to má za ty exy. Ale kosmík jsem dělal prostě ten plamínek boom, ten taky puf, na jednu příšel mu to stačí, co připraví na příšel třeba sundaj. Tak to zase jako no. To jo no, to ne no, tak. To ne. A tak... Jako některé věci kosmi dokáže ve hře zničit, že on třeba dokáže zničit ty sudy jako s překvapením. No bedy s překvapením, nepřátel různé, skoro ne zničí. A takhle ty bomby, já tu ukážu, že dám bombu a zničí jako takhle ty bomby. Takže tady takhle dám ty bomby. On tam... No, náklady odpál, já tím to nevyšlo. Já jsem neměl dostatek bomb. No tak vyskuzi, no. Je zdravý. Infikace. Musím přihradit k nepřátelům infikaci. Říkačkový prach nebo prach. Nějakou tu dření nebo úplně ten štěrk prostě. Přihradím k nepřátelům, můžu to řešit. Že jako si připadám jako ucpat tam. Trošku. A jo, to přijadí k nepřátelům tady z kosmíka, to bude v pohodě. Večer zas, a on nějakej semišuje. Tak, pohodičky. Červená nosa, dinozáře, to je určitě červený hvězdičky, znamená taková červená záře, úplně ta barzovka. Tu vím úplně prozračně čistý. On tady připravím už nějaký bomby další. Takže pohodu. Ale tak já si prostě ty nepřátel úplně se mířit nějakou tu negaci nebo ty damage prostě na ně úplně jaký chci a kolik chci, všechno co mám za po ruce úplně je odpálit, se si musím moci s tím spolu s tím aby pošli. Jsme. No tak to už skončil. Ale už nešlo jinak. Sí. Kosmík má bez tak plno zdraví, takže ono je to jedno. Tady jdu získat další hamburger. Ale panko. Já všechno domaž na tě. Všechno domaž, co mám za porce. Všechno, čím jsem zajíbal na tě. No. Růžá očička. Oko. Růžové oko. Růžové oko. Tuk. Je, modrý perník. Jsou tam malý. A zase opět olověná čočka. Olověná hrázná čočka. Let. Já, Jack budoucnosti. To je čip, to je kostička, to je čip, no úplně čipánkův čip. Ten mu mají úplně radí, jak se kam vydat, kam má jít.
kde má zabočit, odbočit. On má super, úplně s autonavigací. Poradí všechno úplně, ne? Šočka. Jenomě. Teď. No, jako jsme se na konečky dítě. Jo, zdravíte je získal kosmík. Teď to byly dobrý čočky, takhle. Úplně prostě zdravím, nevím, že si čočku, úplně jo. Ještě se pamatoval, to mě to kdykoliv čočku prostě vyřešil, úplně jo, to bylo dobrý. Tak to bylo fajn. Čočka, čočka, ne. Ne, kosmík tady skočí, ne, no. To zdraví, ne. Ne, že teda dozají do té patičky, nebo co chce, to je ty švestkový, nebo co to je. Malé švestkový, ty fufo, mu skáču na sosáku, on mu kosmík nemůže zlomit a narvat do krku. A chce další fufo ještě, fufo. Fufo, tady ty zápasí s Goldplakem. Tady ten vysobí to už jambuje, kde to je. A nedál. Do posledního kola. Tady je teda to poslední kolo. Poslední kolo. Čerte nereči, jo. Jo, když čerte. Čerta se rozseká, jo. Co je šrtní? Úplně jakýkoliv prvek, úplně jakýkoliv prvek, jakýkoliv prvek, jak... Co z ní udělám entitu? Ty to jsou entity, páni oko. Jsou entity, oni vypouští páni oko entity. Páni oko vypouští entity, koukají. No, oni vypouští entity. Kosmík, jak vypouští entity, tak oni vypouští bomby. No, tak jedna bomba je tady pro všechno, já, tady další. Dáme ještě... kytičce bombu. Tak kytka teda krásně vybouchá. Bum, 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 bum. No a ty entity, ne, tady fufu, vypouští entity úplně nejvíc, prostě. Fufu, fruše čočku entity, fruše čočky. Fufu, fruše čočky, no. Yeah, bum, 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 já dám dlouhou ránu, bum, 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 bum. Yeah, yeah, kopřivý, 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 vesmírně kopřivý. Vesmírně kopřivý a fufu. Já entity, zelení třetí. Zelení třetí vypouště entity. A tak přátelé jsou ty. Že entity negativ, úplně jakýkoliv, negativní smrt, negativní prázdnota, negativní nerozmožení. No, vyřezávané entity úplně jsou nepřátelé, všechny možný. Že entity negativ, tady úplně co nejsešlo. Vypustím z nich úplně ty nejlepší, nejzkusnější anděly, kteří mě úplně zaplali pod sem bláha, se kterýma jsem s tou na další hlavu. Já zabijem čerta, ukažím ty tu čerta. Čerta dělečná, čerta dělečná. Ne, pane, jdem, tady zapnu spínač, tak. Zapnu se spínač, zapnu se spínač. Spíná, bude entity. Miluju entity. Tank, krystal, peporančuje tank. Tank, kdy znáš, zajistavíte si prášik. Pomorančuje co? No, tank. Tank. Jako tank. Jako nějaké pojízdné bojové zařízení. Takový tank zrovna ne. A já jsem myslel tank. Tank jako nápoj v prášku. To jsou ty krystalky oranžové třeba, nebo jestli to je obyčejný tank, tak zelené. Ne, fufu. Jsi tady fufu. Fufu, co je. Jdeme tady pokračovat náležitě. Co je tady? No.
Zdraví, ano, zdraví. Zdraví jedno. A už to nejsou šipky. Fufu. Už jsme fufu. Tak fufu dál. Jako bych tam nemůže skočit, on tam bude to fufu do nějaký díry. A oni to nemůžou, tak kosmik tam nemůže. Kosmik sbírá entity. Já sbírám skoro entity, úplně říkám, prostě úplně to nejpozdější, to, co dokážu tady z toho skoro. To je, nevím, že já hory úplně hodu a ty, jsem skvělý, kosmik sbírá, kosmik sbírá jahory. Já říkám, takový pozvěrky, úplně jahoru je zahotej, dřevo se tady akorát obtěžují, co teď a u těch jinak pokoj, úplně sady pokoj a klid si tady. O nějakých těch dřevosů. Dřevosů, no ten dřevos tady na kosmiku, teď bombu. No antipery jak střílej, antipery. Jdu získat pozitivní energii. Získám prostě nic pitu energii, no. Ziskore, si musím tady kosmíka taky tady k tomu všemu tady, k tomu skore tady přiradit. K tomu skore všechno to prostě co znám, co to bude úplně lítat. Co to bude úplně lítat, ne? A nebo i co je znám. Já jdeme tady si prostě úplně nejvíc prostě. Boss. Bos, to je bos. Já ho ničím a pomoje se si mám bomby. Doufám, že budu stát na klanečky. To bych chtěl, až jsem ho sundal. Teď se budu to zdraví a bos odléta. Poražen odléta. Bos. Tak já jsem tady úplně nasycený světlem, úplně kosmickou zálí. Kosmickou zálí. Ale tak to je prostě hra kosmiku jsme adventure. To je taky záře jedna na druhou, nejvyšší záře. Totálně nejvyššího stupně, teď tady dohrál tady. Epizodu. Jo, první epizodu dohrá tady kosmika. A pak se vrhnu na ty čmelíky, nebo ne na čmelíky, já nevím jak jim říkat, nějakým těm. No můry ne, jako můry, můry to jsou jako svoje záškuji. Čmelíci to jsou ty jako pelici. Stavy, třeba v hlavě nebo někde jinde, mezi nohama nebo na ruce. Jo, pak. A teď ty světěka nějaký, to nevím jak jim říkat, já to jako myslím jak jim říkat čmelák, to radši nebudu říkat. Co to je se jako čmelák? Ale hlavně, teď je konec této epizody. No. Tady věřím kosmiku jsme adventě. A já tady tu je tu, tady ten průchod skrz ten. Půjdu nahrát na internet. Nahrát to na YouTube, teď tak jsem tady to prošel. Skrz. A tam jsem chtěl odpálit bombu a zkoušet tím odpálit tu hlavu, to se mi jak nepovedlo. Tady to přišlo, tady takhle snědla toho kosmíka. Tady můžete vidět nějaký archetyp základu. Questu ve hrách, jak vždycky chodíte za NPCčka a chcete, aby vám vzali úkol a pak tu úkol vzáte, tak tady ten žlutý otazníček k tomu zavdá. Tak je tady pravda. Jdem dál ještě. Thank you for playing. Tady to je přechod nějak ta modrá zóna do té další epizody. Do té druhé epizody. Druhá epizoda teď tím modrým kolem právě začne. A tam vidíte, jako kosmík spadne do útrop té příšery a pak se tam zatím musí dostat z té příšery. A já jsem si to nějak nepodepsal. No, tak to je škoda. To mě mrzí. Já jsem si to chtěl podepsat, jak jsem mi to nepovedl. No, tak já tady to video teda aspoň pojmenu. Rajsgerm Entity. Kosmíka Entity.
Třeba, když už nic neho, chtěl jsem se tam podepsat, tak vidět, kam jsem se dostal, ale to, co jsem tam viděl, tak to bylo nějaké druhé místo. Takže to nějak úplně vysomně špatný nebyl. Jestli můžu podívat ještě na ty umístění, tady je H jako high scores. No a tady jsem na druhém místě, no to ne. Ne, na druhém místě ne. Tak já nevím, tady jsem se snad nějak neumístil. Nebo jak je to tady? Tady to prostě nějak úplně chybí. Já nevím, jak to má být jako, jak tady má být nějak umístěj. No, jsem rád teda, že lidi už nekouřím tu elektronickou cigaretu. To je teda hodně v pohodě, že už tu elektronickou cigaretu nekouřím, tak to jsem rád. A tak tady to video se bude jmenovat Cosmic Entity. Takže doufám lidi, že vás bude bavit. A protože to bude všechno tady. Takže dávajte lidi komentáře, lajky a weby. A tady ještě begging game. Já jsem tam přišel, tady mimo zemištění. One moment. Já momente titi. Iti moment. Monument. A teď nebudu hrát tady to je tu hrozná. Já se s vámi musím lidi teď rozloučit. Dám vám tady lidi komentáry. Počkat. Jo, potřeboval byste tady lidi nějaký lajky, dávajte komentáry. Kdo z vás nemá ještě odběr, chce se samým odběratelem, tak dejte odběr lidi. Kosmík tady má si půjčka zajím. Probezané čokolády, jo. Kivy čokolády za benzín a čokolády. Úplně total. Tak... No. Destičky za nebo za to, jo. Lidi. Já rád, že se s vámi teda... Teďka rozloučím. Tak dávajte lidi komentáře, lajky a odběry. A rád, že se sami teď rozloučím. Tak se lidi mějte. Rozloučím se s vámi lidi a rád, že tak se lidi mějte lidi. Čo se zhodnout? Uvidíme se v nějakém příštím díle zase. Nevolení hry Cosmic Cosmo Adventure. A to je budu zase prostě... Zdá, že budu asi ještě další videí. Já teď budu hlavně složit ten track nějaký. V těch smelících nebo co bylo. A NCT jsou v pohodě. Jo, úplně pohyb NCT všeho druhu úplně nejvíc, ne? Pohyb NCT úplně všeho druhu úplně nejvíc, jo. NCT se totálně pohybují, úplně všude prostě NCT rejdě a dostali se kam chce, jo. NCT jsou dobrý společníci. Takhle lidi, já režim si sami tady teď musím rozloučit. Entity crash point. Takže viděl, že se sám teď rozloučím. Tak se dívejte. Učím se s vámi lidi a režim lidi, tak se dívejte. Čužu se autobus. Jo, a lidi, a ještě tady tohle. Tady můžete vidět takhle tu nápovědu. Tak ona ta nápověda, jak je tady už jednou takhle v tom světě. Že tady takhle v tom světě jako umístěná, tak dokud ti nezabije kosmík, dokud ti nezničí, tak se může vždycky podívat, co říká. Že zmačnu šipu nahoru. Tak on kosmík již pustí a ona se zastaví hra, že to dostane jako takovou pauzu. A v té se kosmík jako v tom zástěku kouká prostě, co nápoje říká, nebo ne v zástěku. Jo, prostě díky tomu oknu, které jako naskočí,
Takže to na ten napověď je dobré, no, ale oko třeba to nějak nic nedělá, no. Oko. Ta očička nedělá nějak nic, no. Růžová očka. Když si máš šipku nahoru, tak se nic nestane. Oka kouká, očička kouká. A, takový. Takže lidi, já rozdělím, si s vámi teda musím rozloučit. Tak se lidi mějte, loučím se s vámi, lidi a radem. Mějte se v pohodě, v klidku, úplně v míru, si mějte. A mějte se lidi, loučím se s vámi, lidi a radem, tak si mějte lidi, čus za to.